Firma SOK přečíslovala všechny nástrojové i náhraďové nože. No, oni přečíslovali v podstatě celou svoji produkci. No, teď je celkem problém se v tom vyznat zpětně. Takže si postupně budeme představovat i nože, které jsme tady už měli, jako tenhle ten Powerlock. Ten jsme si určitě představovali, protože Powerlocky jsou takovou vlajkovou lodí mezi náhraďákama. SOK. Mají krytý nástroje těma klapkama. Tohle je výbavička z jedné strany, pilka, šídlo, křížový šroubovák, otvírák, šroubovák, pilník. Z druhé strany máme polozubatý nůž, nůžky, nástavec na torxy. Ty nejsou součástí balení, tady ještě schovaný otvírák, šroubovák. Všechny nástroje jsou jištěný pojistkou na tím takovým, dá se říct, zjednodušeným kolíbkou, lockbackem. Zaklapnem. Při použití kleští to pomůže v pohodlném opěru. Mně se SOKy jako nástrojový, náhraďový nože vždycky líbily nejvíc. Jsou takový, působí bytelným a uhlazeným dojmem. Možná ještě o něco líp na tom jsou Victorinoxy. A třeba Gerber, i když dělá výborný, zvlášť z té profesionální americké produkce, tak jsou takový drsný, takový drsňácký, když to ten SOK je takový uhlazený, takový hladký, příjemný. Nylonový pouzdro. Kožený už se prakticky nedělají. Je to škoda, ono to vypadalo pěkně s tou kůží.